Ačkoliv vím, že se to tak může zdát, tak se dneska nebudem koukat na zpátky do minulosti. Ačkoliv bez těch vousů je pár na 15 a celkem by to i odpovídalo. Každopádně dneska zůstaneme v současnosti a podíváme se opět na Call of Duty Black Ops 6 Closed Beta. Tak ani vám ke hře nebudu nic moc extra okecávat, protože všechno jste pravděpodobně slyšeli a viděli minulým videu, pokud ne, tak už tak budete mít každopádně 100% v popisku, možná i konkrétně v komentářích. Teď v tomto videu jdeme všechny rozsekat. To je prostě aktuální plán pro tohleto video. Všechny rozsekat, mít třeba 60 plus kilů, 220 kilí a tak podobně. Všechny tyhle ty dobrý věci, takže to je prostě aktuální plán a uvidíme, jak se to vydaří. Nazdar. Hi. Ok. Nazdar číslo 2. Tak. Nazdar číslo 3. Nazdar. Losing A, losing B, losing C, losing všechno. Proč jenom ztrácím a nic nezískáváme? To by mě celkem zajímalo. Hoši. Kam skáčeš? Nikam neskáčeš. Ty umři tamhle vzadu. Nebo taky ne. Tak budu doufat, že ho zabije barel. A zabije, nice. Nice. A já už tě budu mít nabaj za chviličku. To není úplně dobrý. No lehej si tady, prosím tě. Bčko vyčistíme. Tudy bude týpeček, že jo? Nazdar. Tak, flashbang. A nikdo tu není. To je divný. To je hodně divný. Tak ještě jednou. Flashbang. Nazdar. Jo, tam je konec mapy. Tak to nic. Zabíráme Cčko a týpek tady furt kempí s sniperkou. No, super. Pode mnou je týpek, ale mě to vesměs nezajímá vyloženě. Pokud nepoleze nahoru, tak je mi to asi jedno. Týpek tam furt kempí, nikdo nezabije, OK. Jdem to teda více rašovat. Nebo taky ne. To skákání tady nefunguje tak dobře jako ve starších dílech, ale já furt skáču prostě. Jak jsem říkal, v Call of Duty nějakým předchozím videu musíte prostě skákat, tak to tady úplně tolik neplatí. Třeba bych ještě pár bodů do té helikoptéry. Helikopter, helikopter! A ty půjdeš tudy. Jdem přesně kudy. Už vím. Ale zabiju si tebe. Pro tebe se si slidnu. Nazdar. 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 Granáty všechno tady máte. Tak. Takže ty umři. Ty umři. Jeden kill mi to dal. Dobrý, hlavně že ten killstreak je dražší než helikoptéra, ale dá to jeden nebo dva killy. Bomba. Tak. Double kill na závěr. Tak ne. Nevadí. Kolik mám? 50 na 8. To si myslím, že je celkem slušný. Z toho už se dá něco udělat. Mám play of the game aspoň? Ne, nemám. Cože? Takže jsem měl teda 50 na 8. Sadím se, že díky skill-based matchmakingu mi to teď hodí totální najeťáky. Uvidíme. Tak je dost dobře možný, že ne? Ale nejspíš. OK, ale tu opět Skyline, mojí strašně, ale neskutečně moc oblíbenou mapu. Nejlepší mapu ze hry. 10 10 z IGN prostě mapu. Totální luxus. Akorát, že vůbec. Nazdar. Omni movement, bič. Tak, týpek je nahoře, OK. Umře víc. Nazdar, hoši. OK, OK, tak tady je to trošku horký, Dozad, chlapci, nazdar.
Hej, a ten tým tam dělá co prostě, kromě nic? A já ty zbraně mám 30 nábojů, víte co? Já si vezmu tohle, protože tady mám víc nábojů. A on tady prostě kempí úplně random, prostě na místě, kde jsem v životě nikdy nepotkal nikoho kempit. Půjde odsud. Půjde odsud, dobře, a teď odsud, nazdar. A to už se nestih, goddammit. Tak byl dole, ok, tak tady máš granát, nazdar. Taky nazdar. Nevadí, dojdu si pro něj i sem. A nebo taky nebudu, že tam bude 45, 50 milionů, 26, 8. Tak, double kill, triple kill, zase nestihnu, goddammit. A máme victory, takže aspoň něco. 37 na 13. Jako ty smrti tam byly strašně zbytečné. Úplně strašně, a je to blbá mapa a blbý mod. A mám play of the game, konečně, tak schválně, co tam bude. 1, 2, 3. Jo, jasný, bo tady ten double kill, triple kill. A jasně, tady ten. Tady jsem mohl mít 3 a měl jsem nakonec jenom jednoho. Tady tu jednoho, druhého a nic prostě. Nevadí, každým je b-boy emote, takže jsme největší frajeři. Opět mapa. Skyline, protože mapy Skyline očividně není prostě nikdy dost. Tak, triple kill. Po čtvrtej, nice one. To jsem jak dal. Nikdo neví, já jsem taky ne. Pojď. A Rocky Balboa, nazdar. Tak, jeden, ne, mám tu helikopteru, doufám, že jo. Mám, dobrý. Sice došlo náboje, ale helikopteru máme, týpky jsme rozsekali, takže jdeme co? Rozsekat ještě jednou. Nazdar. Hezky, skočil Omni Movement z mapy, když už byl mrtvej, šikula. U toho Omni Movementu je takový jako docela ošemetný se fakt naučit ten timing. Kdy přesně skákat, jak daleko skočíte, to celkem potrvá, no. Takhle nenápadně lehnu k Bčku. Nazdar. Bust raketák, to nekonečně ještě dál. Wow, vás tam není málo podle toho dvěvíčka. Takže jeden. Druhý helikoptera, druhá, nice one. Půjdeš tudy? Kdy půjdeš? Zmatený, protože vůbec nevím, odkud týpek teď půjde. Tak půjde tudy. Jo, je tam. No nic, vyhráli jsme, máme dvě helikoptery tu hru, 43 na 11. Jako, není to úplně ideální, někteří ty smrti byly zbytečný, protože můj tým nebyl nikde, upřímně jakože. Ale, v pohodě. No jo, to je tady ještě někdo snipí, těžce. B-boy emote. Chtěl bych dát aspoň 60 killů. Tuhletu hru. Tuhletu příští hru dám aspoň 60 killů. Doufejme. Hardpoint na Dereliktu. Let's go, let's go. Minulou hru, to spíš minulý video. A budeme hrát Hardpoint na Dereliktu, takže let fucking go. Minulý video jsem úplně neměl tu možnost ukázat tu mapu v celý své kráse, tak doufejme, že tentokrát už přijde její čas. A můžu vám ukázat, jak ta mapa je poměrně, to jsem říct, super, fajn a dobrá, ale je OK, je OK. Ale let's fucking go, já vím, že v tomto videu v podstatě hraju s jednou tu samou zbraní pořád dokola, ale chci dát co nejvíc počet zabití, co nejvíc killstreak a co nejvíc všeho a k tomu prostě potřebuju zbraň, kterou se mi momentálně hraje nejlíp, což je právě tahle. A furt si nepamatuju ten název té zbraně, ale to je jedno. Ty umřeš, ty taky umřeš, nazdar.
kumři více, baby. To ten spot je celkem fajn, jako. Ono to nějakým způsobem jde vyskočit i úplně ze spot. Nevím teda přesně jak, ale jednou se mi to povedlo. Jsem vyskočil nahoru přímo ze spot. Tak kde jsou? Tady jsou, tady jeden. OK, a jsou už na hardpointu. Nazdar, to není dobrý. A já potřebuji kill do helikoptery. Mámo, let's go. Trošku vykempený, ale nevadí. Tak, super. Zapneme helikoptéru a můžeme zase sbírat body na další UAVčka a na další tyhle super věci. Tak. Půjdete tudy, jseš tady a půjdeš tam, že jo? Yes. Co jenom asistence, ale aspoň něco. Když já potřebuji se nechat zabít trošku, bych mohl mít další stříky. Ale zatím se mi úplně nechce umírat. Dobře, tak se beru zpátky. Co je super tady na tom, že když vyhodíte ty náboje, tak se automaticky vezmete, což je úplně prostě jako mega za mě. Je to zase drobnost, ale v té hratelnosti je to obrovský rozdíl, protože na to ušetří čas. Tam prostě budou kempit, stejně jako já tady v tom okně. Neuvěřitelný, co to dovolujou. Tak, UAVčko zase. What? Tak na tohoto bych se strašně rád podíval, protože já jsem mu dal minimálně třeba 5 hitů určitě. A relativně z blízké vzdálenosti. A týpek mě hned vypne. To jsou prostě přesně ty random gunfighty, který mě na této betě tak neskutečně s**l s prominutím. Protože tohle to je neskutečný. A to se děje poměrně často, skoro furt. Skoro furt se tohle to děje. Jo, že já prostě můžu mít killstreak kolik chci, můžu být přesně jak chci, ale prostě random gunfight je takovejhle, že prostě mě to ukazuje hitmarkery, ukazuje mi to, že toho týka prostě hituju, ale ve skutečnosti ho nehituju, nebo hitnu z 4 ran, který to ukáže mě, 3x jako. Tak, máme rovnou helikoptéru. Nice one. Umři. Oh shit. Tak, další helikoptéra. Musíme na hardpoint, jinak to prohrajem. Nemyslím si, že o mý movement zvládáš líp jak já, kámo. Protože nezvládáš, ty umři. A se tady fakt hodně. Wow. Takovej kvapí jsem tam mohl mít. Nevadí, hardpoint, rychle zabrat. Tak UAVčko, counter UAVčko, dávám tam všechno, co můžu, oši. Víc už toho nezvládnu, mám dávat. Dobře víc. Ne. No tak, máte tam granáty, všechno, to musíme vyhrát. Nice. OK, hardpoint se přesunul rychle na to místo. Ne, no tak to nesmíme prohrát. Máme helikoptéry, máme všechno. Hoši, no tak, půjde tam naběhnout. Ne, prostě ne, ty vole, nikdo tam chodit nebude. OK, chtěl jsem si dát 60 kg, mám 57 na 14, to celkem jde. To je celkem v pohodě. Play of the game mám, let's fucking go, jak jinak. Omni movement v akci pěkně. Druhý, třetí, nazdar, bazar. Takhle se to hraje u nás doma. Pohodě. Akorát mě štve teda, že jsme to prohráli, protože jsme mohli, mohl jsem mít třeba 80 kg. Jako úplně v pohodě, tuhle tu hru by to šlo, kdyby můj tým víc zabíral ten hardpoint. Tak by to bylo super, no. Mohl jsem mít klidně 80. Možná 90, možná i těch 100 kg bych tam klidně mohl dát, možná ňůky, no dobře, to přeháním, ale třeba těch 80 kg bych mohl mít jak nic. Tak a dáme si poslední
hru na mapě Rewind, což je vlastně nová v úzovkách mapa, kterou přidali v sobotu večer. Takže už teď konečně v té betě jsou 4 mapy, tím jako Rewind je celkem jako OK, no. Rewind je asi na tom stejně jako Skyline. Akorát Skyline je prostě malá mapa. A to je asi jako její největší problém, že to je prostě hrozně malá mapa. Kdyby to bylo o trošku větší, tak by Skyline byla super mapa. A Rewind je zase jako dlouhá mapa poměrně. A v podstatě jako ten prostředek je relativně fajn, ale je tam strašně moc chodbiček, uliček, prostě kudy jako můžete lézt. Že mě to úplně tolik jako netankuje ta mapa. No nic, nazdar. Hardpoint si vezmu, ty na mě nekoukej, díky, běžím dál. Jenže takhle. Takhle granát na tebe, nezabíjej mě, díky. To jsou ty skorstříky prostě boží. Že tím, že máte prostě asistence z counter UAVčka a z UAVčka, tak vám to prostě v podstatě, by se dalo říct, dá jako helikoptéru. Tak. Tak, granát, kdyby náhodou se vám zastesklo. Tam dělal ten můj teammate, naprosto vůbec netuším, ale očividně si poradím i bez něj. Je frag kill, normální kill kill, tebe taky zabiju normální kill kill, ještě jeden. Tak, nazdar, zase jsem do něj vystřílel miliardu jako nábojů, než vůbec umřel. Tak, counter UAV, UAV assisty, tak se mi to páčí, já si na chvilku zalezu na hardpoint, ať mám tu helikoptéru, začně tak, děkuju. Ten protiční tým jako moc nechodí na ten hardpoint, koukám. Se to úplně nezajímá. Třebu dalšího helikoptéru, takže nabíhejte. Takhle díky. Takhle taky díky. Dozad ještě půjde, 100%. No pojď. Nazdar. Ještě jeden. Helikoptera další, let's go. A rychle na hardpoint, pojď to zabrat. Hoši, no tak. Ne. Vyhráli jsme ten první 36 na 11, to už není tak super, ale furt pohodě, furt pohodě. Tak jo, toto byly Black Ops 6, tentokrát zase trošku s větším skillem, možná s větším štěstím na protihráče a zároveň už s vylepšenýma zbraněma, který něco dělají. Takže takhle nějak vypadá asi Black Ops 6, je to celkem fajn, je to celkem super, všechny jako podrobnosti jsem se říkal v minulém videu, ale zatím mě Black Ops 6 baví. Jediné, co mě fakt štve, a což jste asi mohli i zaznamenat ve videu, že ten time to kill a ty gunfighty jsou strašně random, úplně neskutečně. Nevím, jestli to je prostě připojením, i když mám jako malou odezvu, takže by to nemělo být tím, ale ty gunfighty jsou opravdu strašně random. Někdy do týpka vystřílím 6 nábojů a on žije. Jak jste mohli vidět. A někdy ho zabiju na 3 rány. I když mu můžu dát headshot z těch 6 rán, stejně prostě to nepomůže. Takže to mě jediný na té hře strašně štve. Jinak zatím neskutečně mě baví a je to neskutečná zábava. Pochopitelně skill-based matchmaking tu je. Takže jak se mi dařilo, tak hned další hry potom jsem dostával neskutečně přes prdel nebo takhle. Vím, že bych dostával, ale radši jsem to vypl, protože mi je úplně jasný, že by to takhle dopadlo. Každopádně doufám, že se vám tohoto video líbilo. Pokud ano, tak zanechte like, odběr a tak dále. Děkuju moc všem, mějte se krásně a zatím čus.